myslím, že Čásal je ideální celý. Thank you.
Sara,
dělej, dělej, Koňo! Dělej, kostu! Thank you.
Možná z boxu, nebo z tohohle. Nebo udělal jsem. Zadnímu! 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 Zadnímu!
gola! Ty prcek, ty vole! Maybe.
Thank you.
Sam! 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 S
Tak v zastoupení za Vendu Šorma. První půle, řekl bych, Čáslav byla trošku fotbalově trošku malinko lepší. Přežili jsme tady nějaký ty jejich tři šance. Pak přišla od nich, myslím si, taková hloupost, že tam srazili toho Jardu Smrti Pracha, že přišla v celku snadná penalta nebo hloupá penalta z jejich pohledu. 1-0 se vedlo, ale v druhém poločase teda to musím říct, že už kluci hráli nádherně, že se mi to prostě líbilo. Na rozdíl oproti ty 19, bylo to na jeden, na dva dotyky, prostě běhalo to od nohy, prostě druhý poločas opravdu nádhera. Skončilo to 4-0 to skončilo, no, prostě opravdu za druhý poločas si zasloužili pochvalu, prostě zahráli dobře od golmana až po posledního útočníka. Takže 19 povinně se budeme muset podívat na druhý poločas 17. Určitě, všem jim to nařídím, protože opravdu hráli dobře. Výborně, dík. Poločas soupeř nakopával, my jsme dali z penalty gola, a ještě nic. No ne, mluv. Jsme dali z penalty gola, v podstatě jsme je k ničemu nepustili. V prvním poločase jste k ničemu nepustili. Byly tam dvě šance, dobře, ale Golo, víc toho neměli. Takže golman zalapal, no, proto tam je ta nula. Jen se nestyď se, nebraň se pochvala. Ne, byl týmový výkon dneska. Souhlasím, hlavně v tým druhém poločase. V druhém poločase jsme hnedka po začátku druhého poločasu dali gola, což nám pomohlo, na koně jsme se dostali díky tomu a oni v podstatě druhý poločas rozjeli jenom ze standardek a z rohu. Takže kombinační hra slavila úspěch na rozdíl od U19. Ano, dneska to slavil úspěch. Výborně, bylo přeji k nule. Ať se daří. Čau. Dár.